jaký je váš názor na rozdělení Československa? Bolo to obdobie, ktoré myslím si, že veľa ľudí u nás privítalo s veľkou radosťou. Bralo som to normálne, že patrím k sobě. V tomto sále byl vysloven požadavek na název státu. Federace Česko, / Slovensko. Pani poslanci sa vraceli letadlom z Prahy a neviem, oni tvrdili, že / je dôležitá pre nás. A na staroměstském náměstí se scházeli lidé, kteří měli úplně jiné starosti. Já jsem uvěřil vládě, že od 1. dubna vyjde živnostenský zákon. Takže doufám, že se parlament nebude už moc dlouho dohadovat o pomlčce. Slováci byli 1000 rokov pod nátlakem pod Maďarami. 70 rokov jsme byli tu a chceme být aj někdy sami. A na společný stát nebude to nikdy dělat dobro, to nemá to opravdu význam. Celý samostatnost a nedokázali to nějak slušně, elegantně povedať. Představ si, že z ničeho nic, silnice v lese, a tam prostě je bouda a lidi, tohle je celnice, tohle je jiný stát, ukaž mě pas. A oni prostě nám koukali, jakože co blbneš, tady jako žijem od ty války prostě. Husí kůže, Zimomrjavky, v kinech od května 2014.